dneska je středa 16.11. a já mám schválně takhle jenom hlavu do půlky, protože mám pro vás překvápko. Přišla jsem teď od holiče před chvílí. A překonala jsem se a nechala jsem si ostříhat to mikádo. Takže jsem spokojená, ale trošičku mohlo být další. Minule zase bylo moc dlouhé a teďkom zase jsem si říkala, tak to stříhnem pořádně. Ale trošinku mohlo být delší tady tohle. Jakoby když takhle zvednu hlavu, tak to mám takové jako dost krátké a potřebuju to trošku tak jakoby zjemnit, protože je to na mě takové moc drsné, ale do příštího medíru mi to o 2 centiáky poroste, takže to bude úplně ideální. Ale jsem ráda, že jsem do toho šla. Fakt jsem spoko. Takže mám novou image, budete mít novou Evču. Mikádovou teďkom. No nic, tak já jdu vařit, jdu dělat kulajdu, pak si uděláme ten smažený květák, Joni, dneska si uděláme? Mami, co budu jít, ale co budeme jít? Co, jak se ti líbí maminka nova? Jak se ti líbí nová maminka? Puse lety. Jo, ale mám nové vlasy. Jo. Nezvyk, co? Mamačičky, je to... Mami, já co budu mít jako první? Udělám kulajdu. Co to je? Polivečka taková, s bramborkem, s žampionkama. Doufám, že ne kaprovku. Ne, fuj, ty prdíš tady. Fuj, ty ale mami, je to úplně stejná jako kaprovka? Tam je trošičku kopru jenom. Ne! Ale jo, to máš rád. Ne, fuj. A přijde děda Iggy. Já a uděláme si smažím ještě, tak si dáš květak. Jo? Smažený. Jo. A pak přijde děda Iggy. A no, já chci normálně plavu. Super. Já chci uklidit tu kuchyň a udělám potom tady nějakou lehkou výzdobu, protože já s tou výzdobou jsem taková jako marná. Vy všichni máte výzdoby doma už od prvního, od první adventní neděle a já nejsem schopna. Ale to je tím, že já na tom moc jakoby nejsem. Já úplně na ty výzdoby, já to nechci, ty kýče a takové to, takže dám si větvičky do vazy, do té velké a pověsím ten věnec, co jsme měli loni nad krbem a jinak asi nic. Ještě do rohu pověsím ty větvičky a jinak to prdím. Musím se ještě dneska, jestli Míša dneska v práci, jestli přijede brzo, tak se stavím koupit někde ty vločky na ty okna. Ať máme aspoň zasněžené okno, když už teda není sníh. Že, Venoušku? A nalepíme to tam. No, takže já jdu vařit s mikádem. Tak, já už jsem si tady nachystala polívku, už se mi vaří vajíčka a jdu si uklidit práčku, sušičku a nějaké věci udělat. A ty se prosím tě převlíkni tady, jo? To pyžama. 12 hodin a ty jsi v pyžamu. Šup. Pař mene. A už to vypínej, za chvilku přijede děda. Kde jím? Tak, dědu už máme tady. Kde jím? Tady jíš. Ne, fuj. Polivečku. Já jsem ti dala pryč ten kopr. Ale víš, co tam je? Ochutnej to. Jonášku, hřibky. Jenom to ochutnej. Ne, já v koprovce nejím skoro vůbec hřiby. Hej, normálně jsi to jedl vždycky tu polivku. Já nechápu, co to zase do tebe vjelo. Já to nebudu jíst. Já tě prdím, tak to nes. Já to jdu. Dej mi květák. No, květák ještě není, pojď. No, tak dej mi něco jiného. To je výborná. Pojď. Tak, mně se tady smaží květáček, první várka. Bramborky se mi tady pečou a tady? Kde to není drama? Tady se těží s dědou. Co těžíte? Bitcoin? Nebo co to těžíte? No teďka jsme vytěžili jedno zlato bitcoinové. To jsme vytěžili společně a stříbro, jsme stříbro zlato. To je stříbro zlato a to je čistě zlato. A kdo to těží? Alex no, nebo? I Alex, i Dragomu. To je Herobrine Alex a to je Herobrine. A ti šli teďka jsou unavení z té těžby? Ta šli spát? A tady ti dva vytěžili stříbro. A ještě se bude těžit tady ten zlatý, zlatá mince. Dobré. Tak hrajem. No hrajte. Ten je společný, toto mají ti dva. A co slepička snaší vajíčka? Ne, vajíčko je tady, křídelkem z pipinky. Tam je. Pod křídelkem pipinky, no. Je tam. Takže asi se z toho vyklube malé kuřátko, protože kuřátko. Protože se to zahřívá. Kuřátko, jo, ona sedí, slepička sedí na vajíčka, no, jo? A bude z toho kuřátko asi. Tak to jo. Akorát nevíme, kde najdem kuřátko.
No to jsou kuřátka. Aha, to je vlastně slepička, takže no. Kuřátko, takže je to vedle kuřátka. Kuřátka se vylíhnou. A ty už jsou vylíhnutí a ještě jedno se vylíhne asi. Tak jo, tak líhněte. Tak pojďte děti, máte obídek. Pojď Jonášku. Pak si budete s dědou hrát. A já budu uklízet kuchyň. Dědo, spěcháš někam dneska? Tak já si pak vyklidím kuchyň, jo? Pak si můžete hrát. Tak zombík. Pojď. Zombík, Venca. Venca je zombík. Ne, toto je zombík. A toto je pták. A to je zombík. Venco, to je blazinec, že? To je blazinec. A tobě se to líbí? Nekřič tak, Ježišmarja. A už má meč. To je masakr. Tady se bojuje. Smrtko, pust. Děda, je smrtka? Je zlá. No, já si tady uklidím ještě kuchyň po obědě. Půjdu se pustit do toho úklidu. Jondo, a ty bys si mohl vymyslet nějakou klidnější hru, ale. Ne. Tak děda zase přijede zbytý jak pes. Dneska se nenechám. Dneska zatím v normě. Říkáš, jenom tak udržuju. Rocky Balboa byl horší, jo? No, ale to bylo, to jsem 2 dny se nemohl hýbat. No, slyšíš to? Ještě do dneška mě bolí zada. Tak se namazíruj na stroji. No. Patrně, jo? Tak já jsem to. Ale já jsem ti Something's tugging at my sleeve. I do believe it's Christmas. It's cold outside, but I'm warm within. 'Cause Christmas time is here. A merry game they play, chasing each other to and fro, laughing all the way. Oh, what a jolly time to have the whole family here for a few days of love. Christmas has gone. It actually was on a Christmas day you came my way. That once upon a long ago, the Bethlehem star must have shown the way that led you to me. Now from baterka, tak jsem to musela dát nabíjet a mezi tím jsem tady uklidila se pracovní plochu, na tu desku a všechno a jdu ještě poumývat skřínky, protože jsou strašně upatlané. Takže to ještě poumývám a mám to všechno. Já už nám odešel.
sobě něco, protože to je furt něco, tam rozřízená čokoláda, tu rozpité pití, tu rozřízené křůvky, furt hráčky, furt to, Lego, že? Daj mi čokoládku. No, daj mi čokoládku. No, takže kuchyně je aspoň na chviličku trošku naleštěná, ale myslím, že to vydrží tak jeden den. No a jak já jsem tady teď chodila kolem zrcadla, tak trošku začínám chytat paniku z těch vlasů. To jo, já jsem trošku z toho na nervy, že to mám tak moc krátké. Jako, jsem trošku taková, já nevím, no. Já jsem zvykla na takové jemnější věci a teď z toho trošku chytám paniku, no. Že to mělo být prostě o ty 2 centiaky prostě delší, takhle, aby mi to leželo na těch ramenech. Tohle to mám takové jako, takové moc drsňácké na mě, bych řekla, no. No, tak jsem to asi trošku posrala, tak musím počkat, až mi to doroste, aspoň budu vědět, že tady tato délka je už moc. No co, přilepit už si to nepřilepím, no. Budu to muset vydržet, než mi to do příštího melíru poroste. Michal zase za mě bude na nervy, protože on mi to říkal. Ty se asi ostříháš, že zase budeš mít z toho paniku. Říkám, ne, nebudu z toho mít paniku. No, už je to tady. Ale mě nevadí, že jsem se jako ostříhala. Ale mě vadí, že to mám... Jsem říkala, jakoby, ať mi to leží na ramenech, jako jo. Ale ono to takhle prostě je krátké, ale zase jako když se postavím takhle, tak jako to leží na těch ramenech, no. No prostě ty 20ňáky to chtělo. Snad mi to rychle naroste, abych byla spoko. Tak my jsme teď byli asi hodinu ve vaně, protože tady toto dítě vylívalo vaničku asi 2 hodiny kelímkem. Kyblouval kelímkem. Ježíš, zase mi blíká baterka, to není normální. No, já jsem si myslela, že přijede Míša dříve a že si ještě skočím do toho Pepka a udělám tady tu výzdobu, protože jsem zjistila, že potřebuji ještě háčky na nalepení, ale Míša ještě v práci, přijede později, říkal dneska. Takže my už jsme okoupaní a půjdeme spinkat. Dám ti pitičko. Tak se napapej a jdeme spinkat. Ahoj. Tak se dneska loučíme. Ty jsi moje nejmilovanější maminka. No, ty jsi moje nejmilovanější pipinka. Takže my se loučíme dneska sami. A zítra budu asi lítat po obchodech, protože potřebuji si koupit... Čau! Ježiš, to by křiplo v ruce úplně. Potřebuji si koupit nějaké věci, takže si jde do Ostravy. Musím na ní dívat. No. To je zajímavé video koní. Takže uvidíme, co zítra. Tak se mějte hezky. Napište mi, jestli se vám líbí můj nový střih. Nebo radši nepište. A zítra dalšího vlogmasu. A od zítřka za týden. Počkej, od zítřka za týden. Ještě drý den, něco, jsou Vánoce. Něco vám chci říct. No hodem, protože už nám chcípne baterka. No, dobré. No, takže dobro. Musím něco ukázat a hlavně, abyste měli jídlo. No, tak dobrou. Dobrou. A hlavně se dobře vyspěte.